Dámy a pánové, vítám vás na dnešním Tech Talku. Doufám, že se máte fantasticky. Pojďme se do toho pustit. Ten dnešek nebude úplně tak o pátém bodu, o multitokenech, o kterém jsme se bavili, ale bude dneska právě výhradně nebo hlavně o tom, co vás zajímá právě v souvislosti s implementací V2 toho kóru, který tam aktuálně je. Vidíme, protože vyvolalo to spoustu dobrých otázek, takže i důležité je, aby jsme tomu rozuměli, aby jsme to maximálně využívali v náš prospěch a zároveň tady tenhle ten klid a ty informace tak předávali i dál správně. Takže pojďme do toho. Já tady vidím první otázku v Q&A od Petra. Zdravíme. Ahoj, mám následující dotazy. První, vztahuje se nová pravidla pro aktivaci binárů pro stávající peněženky, které měly aktivovaný binár před migrací na verzi V2. Super, a já odpovím, než se dostanu dál, tak hned odpovím. Přesně tak, jo. Můžete si všimnout, že když kliknete na Overview v backofficeu, tak tam vlastně vidíte podmínky pro direct odměny a stejně tak pro binární odměny. To znamená, že tam teď je 100 a 200 tisíc tokenů, jo, oproti 40 a 80, co si pamatujete. Pro ty z vás, co jste v projektu nebo v technologii od začátku, tak víte, že ty cifry na začátku byly úplně jiné právě, protože se odvíjely od dolarové hodnoty. Ono se vždycky cílilo, aby plný binár, to znamená ten binár jako takový, o všechny odměny, veškeré odměny v systému, tak byly odemknuty na hodnotě cca $200. Jo? Takže když se na to dneska podíváte a přepočtete si 100 000 betů na dolarovou hodnotu, tak je to v aktuálním kurzu nějakých necelých $37, jo? Což je nějakých 750 korun, zhruba něco takového. Když vezmu binár, celý binár, tak je to 200 tisíc tokenů, což je nějakých 1500 korun, jo, nebo jo, 1500. Jo, což když se na to člověk podívá, tak v první řadě ty brďo, oni to zvedli, tadadam, ale když se na to podíváte z pohledu čísel, tak pořád jsme výrazně, ale výrazně právě pod tohleto hodnotou. A ať se na mě nikdo nezlobí, ale za 15 stovek v aktuálním kurzu mít celkový biznis odemknutý úplně vlastně se všema možnostmi, které tam jsou, to je, to je nesmysl, jo? Takže s tím se dá fantasticky pracovat. Ty benefity, které tam jsou, a za chvíli hned odpovím ještě na tu otázku, tak jsou to, že pro každého, kdo buduje biznis, tak tohle je fantastický krok dopředu. Jo, zároveň, abych odpověděl na tu otázku, tak ano, pro ty lidi, kteří mají zastejkované pouze 80 tisíc tokenů na peněžence, tak musí dostejkovat, jo, do 200 tisíc tokenů, aby se jim odemkly odměny v plné výši. Jo, to znamená, pokud máte jenom 40, abyste měli direkt, potřebujete 100, pokud máte 80, tak potřebujete 200, aby se vám odemkl celý binár. Jo, ten systém v tomhletom je jednotný. Jo, protože ten celý ten core toho, ten přechod z té V1 na V2, tak je vlastně upgrade celého toho systému. To znamená, že on podle toho upgradeu se bude chovat. Jo, to znamená, to, co tam vidíte, tak je pravda a je potřeba podle tyhle ty podmínky, které tam jsou, splňovat. Tak. Další část otázky, nebo další otázka. Jak se budou dělit výnosy mezi stávajícími hrami a Betfuse? Půjdou výnosy z Betfuse do Liquidity Poolu a z Betfin Games do konzervy a dynamiku? Um, Ta mechanika, představte si to, že se nic nemění. Jo? Že hry, které se hrajou player versus player, to znamená hráč versus hráč v konzervativním stakingu, které jsou napojené na konzervativní staking, tak ty pořád tam budou. Stejně tak vlastně oni budou vstupovat do liquidity poolu. Jo? Stejně tak v dynamickém poolu, tak se hrajou hry, které jsou navázané na dynamický pool, to znamená i hráči versus house, hráči versus casino, tak vlastně tam ta mechanika je furt stejná a pro lidi, co jsou v dynamiku, tak se nic nemění. A pro lidi, co se budou stakeovat do liquidity poolu, což dneska je jednotný pool, jednotný staking, tak vlastně tady tyhle hry budou vstupovat i do toho. Jo? Stejně tak Betfuse. Jo? Betfuse bude vstupovat do liquidity poolu a do dynamiku. Jo? Tak jak to bylo komunikované, a dává to velký smysl. Jo? Jinými slovy, pro každého z nás, co už máme zastejkované peníze, ať už v jednom půlu nebo v druhém půlu, to znamená konzerva nebo dynamik, tak se nic nemění, zůstává ta mechanika úplně stejná a s tím rozdílem, že lidi, kteří dneska přijdou noví do toho systému, tak oni vidí jenom liquidity pool, oni vidí jeden pool, do kterého můžou právě
propůjčit likviditu, tak aby vlastně dostávali ty rewards, ty odměny právě v podobě BET tokenu. Tak. Třetí otázka. Bude nějaký časový limit na výběr konzervy od posledních stejků? OK, jinými slovy, když skončí konzervativní staking po těch 80 týdnech, jak dlouho bude na to si ty prostředky vybrat, proto aby člověk, nebo jak dlouho tam můžou ještě pracovat, proto než s nima člověk bude muset, nebo muset je vybrat, anebo pracovat dál. Dobrá otázka, nedokážu na ní teď odpovědět, ale zjistím ti to a dodám ti tohleto do Discordu. Jo, tedy je fakt, že to je velmi specifická otázka, kterou jsme ještě nepoložili, takže tohleto zjistíme a dáme vědět. Jo, ale otázka, no. Za mě dává smysl potom z toho přesně posunout dál právě do liquidity poolu a využívat právě těch benefitů, které to má, právě napojení na Betfuse, protože konzervativní staking na Betfuse napojený není. Čistě konzervativní. Tak, pojďme do chatu, co tady vidím, další otázky. A určitě, prosím, pište otázky do Q&A, jo, tak ať to tam ať to nezapadne v tom chatu, protože se to tady může velmi rychle v nejlepším slova smyslu zvrhnout, tak jenom ať se k tomu systematicky dostáváme. Mm, OK, tak. Tak, další máme otázky. Mike, první otázka. Teraz, keď majú ľudia jen jednu možnosť zapojiť sa do liquidity poolu, a co a z čeho sa budú generovať zisky, v akom poměre, konzervativ versus mechanic. Lidi dneska v podstatě si to představte tak, že ty hry, které tam dneska jsou, tak hráči hrajou a generují nějaké volume, nějaký objem. V případě konzervativních her, to znamená player versus player, tak se tam je to fíčko a to fíčko vlastně se potom rozděluje mezi lidi, nebo stakery, kteří mají hlavně zastejkovanou tokeny v konzervativním stakingu. Jo, teď si to představte, že vlastně je tam nějaký poměr, je tam nějaké volume, teď nějaké 3,5 miliardy cca betu. Když se dneska do toho, mezi tyhle ty lidi se rozděluje ten zisk. Potom se na to člověk podívá, že vedle toho ještě do toho vstupuje druhý pool, a to je liquidity pool, kde se vlastně jako navyšuje teď ten objem toho stakingu jako takového, respektive té liquidity, jo, která v tom je. A teď tam je nějaký poměr. Teď tam je nějakých 25 milionů, něco takového, versus 3,5 miliardy. Jo? Takže když někdo generuje v tom konzervativním stakingu objem, to znamená ty fíčka, tak oni se v tom poměru potom rozdělují mezi tyhle ty dva půly a každý, kdo tam je, tak dostane to, co má. Stejně tak to funguje v dynamickém půlu, jo, kdy vlastně dynamický půl je napojený na dynamické hry a zase generuje se tam nějaké revenue a teď to revenue se potom dělí takzvanýma vreprama, to znamená kontraktama, kteří se právě starají o tohleto rozdělení, aby to bylo ve správném poměru z hlediska toho, jak velký objem je zastejkovaný v kterém půlu. Ta mechanika je velmi jednoduchá v tomhle ohledu, i když to na první pohled nebo na první dobrou znít náročně. Zkrátka si to představte úplně stejně, jak to funguje doteď, jenom s tím rozdílem, že vlastně do toho vstupuje jeden unifikovaný půl nebo jednotný půl, který vlastně má nějaký objem, a z hlediska toho objemu, tak vlastně místo toho, aby se to rozdělovalo mezi dva, tak je to v jednom a ty hry, ten objem, do který do toho vstupuje, tak se jenom rozděluje. Jo? Velmi, velmi zjednodušeně. Tak. Konkrétny nákres cashflow dynamic conservative best use směrom na liquidity pool s příkladem plus znázornění zisků pro investorů. Hele, asi konkrétní nákres cashflow, to ti teď nedám, protože to nemám a s příkladem znázorněním zisku pro investorů. Zase změnil bych tady tuto tonalitu toho, protože my nejsme investiční produkt, Betfin není investiční produkt, Betfin je liquidity platforma, kde každý může postavit, opravdu každý developer nebo člověk může postavit svoji hru a stejně tak vlastně na to se může napojit
kasino, jo, což se dneska děje postupně a bude se implementovat, že jo, Betfuse. Takže tady skrz tohleto, jo. A pokud si chcete předejít jakýmkoliv problémům, protože je to vždycky o tom, jak my jako vlastní osoby to sdílíme, tak bych se nějakékoliv investování, jakémkoliv investičnímu produktu a měsíčním zhodnocení a dalším věcem, tak bych se v tomhle tomu jako vyhnul, jo. A všechno pro vás připravíme tak, abyste byli v pořádku. Stejně to přichází s novou prezentací, která bude daleko jednodušší a právě bude vycházet tady z těchto těch věcí, které tam jsou, aby jsme byli v pořádku, jo, protože Betfin nikdy nebyl a nikde nebude investiční produkt. Jo. Stejně tak jsme tady komunita lidí, kteří zprostředkovají příležitost, možnost propůjčovat likviditu a ta likvidita se potom vlastně staví versus ty subjekty jako takové. Jo. A co se týče toho znázornění zisku, tak na to si musíme počkat, ale když se člověk podívá na to, co dělá Dynamic a Konzerva dohromady, super, tak mám velmi dobrou představu toho, jak to může vypadat v první fázi, než se do toho zapojí Betfuse. Jo, velmi jednoduše. Jo, je to v podstatě tam ta mechanika, říkám znova opakuju, ta mechanika se vůbec nemění, ta je pořád stejná v rámci toho, že dynamické hry fungují aka dynamic, to znamená hráči versus kasino versus ten house versus ten barák. A stejně tak konzerva, vlastně, kde hraje hráč versus hráč a generuje vlastně platforma si bere fíčko za to, že ty lidi můžou hrát vlastně na té platformě a umožňuje jim sázet mezi sebe. Tyhle ty zisky se potom rozdělují. Jo? Takže tam člověk má velmi konkrétní představu, jak by to mohlo vypadat, když se podíváte na výsledky konzervativního a dynamického stakingu v čase. Jo? Když to velmi zjednoduším. Třetí, je výhoda mít bety zastejkované v dynamiku z minulosti, alebo je lepší je dát do liquidity poolu, alebo je to jisté, lomeno lepší z hlediska zárobkou. Jo, já jsem v podstatě se na to teď odpověděl. Jo, Dynamic je napojený na dynamické hry, tak jak dneska znáte. A stejně tak do toho bude ještě vstupovat Betfuse. Jo, s tím jsme do toho šli a věřím, každý člověk, který propůjčoval svoje tokeny právě do tohoto půlu, tak tohleto věděl a ví. A zároveň, co se týče liquidity poolu, tak tam skrze to, že do toho vstupuje ještě konzervativní hry, tak vlastně je tam daleko větší stabilita. Jo? Takže dneska máme jedinou možnost a to je liquidity pool, takže nemá smysl řešit na to, jak, co, proč, jak, kdy, to, ale máme jednu možnost a pokud vám to dává smysl, respektive pokud jste viděli, co Betfin dokáže z hlediska konzervativního a dynamického poolu, tak perfektní. Liquidity pool je jenom vlastně spojení tady toho a spojení toho nejlepšího, dá se říct, dohromady. Jo, což zase za mě přesně je to nejlepší, co může být. Tak. Tady Godlorda. Ahoj, jak se bude chovat liquidity pool? Liquidity pool, jestli se bude chovat jako dynamik, mám na mysli automatické vyplácení. Jo, liquidity pool tak vlastně se bude v tomhle ohledu chovat, že co 4 týdny, tak vlastně se nám ukáže to, jaký byl zisk, respektive je tam to možnost toho claimu a teď je na každém, aby si sám za sebe claimnul svoji odměnu. Jo, to znamená, že nebude to jako teď dynamik, že distribuce půlu, když se spustí jedna transakce, tak se to automaticky distribuje všem, ale jde ta zodpovědnost za náma jako každým jedním liquidity providerem nebo člověkem, který propůjčuje likviditu vlastně tomu liquidity poolu a vlastně já mám tu možnost si tady tohleto claimout. Pokud to neudělám a nechám to ležet, tak vlastně ty peníze stále pracují, respektive tokeny stále pracují. Můžu je tam nechat, ale zároveň vlastně pokud by tam byl jakýkoliv mínus, tak se mi to z toho zisku, tak se mi to z toho zisku odečítá. Jo? Proto já doporučuji skrz tohleto si tu odměnu claimovat, tak abych já s ní mohl dále pracovat, ať už uzamknout, nebo cokoliv dalšího a navyšovat vlastně moji míru vlastně toho zastoupení v tom liquidity poolu jako takovém. Jo? Takže říkám, to si potom musíte zhodnotit každý sám za sebe a stejně tak se potom chová vlastně jako kdyby
liquidity pool šel do mínusu, tak vlastně se to chová jako otevřená ztráta ve smyslu toho, že dokud se nedorovná zase do toho vašeho, našeho vkladu, který tam máme, tak se nevyplácí zisk. Jo? Takže tohle je důležité si říct. Tak. Ahoj Adame, všiml jsem si, že velikost denního výběru z matching bonusu jede úplně od začátku, to znamená 10% z velikosti stakingu v současném novém liquidity poolu. Je to tak záměrně, nebo je to především nějakého doladění? Ale věřím tomu, že tohle je doladění, že tam je jen pouze display chyba, ta zobrazovací chyba, protože by to mělo být z kumulativní částky vlastně celého stakingu, kterého máme. Jo? To znamená, dřív to, nebo s V1, tak to bylo, že to bylo konzervativní, výše konzervativního půlu nebo zastoupení, jaké tam máme to počet tokenů a dynamiku dohromady, to znamená, můj staking byl 5 milionů v konzervě, 10 milionů v dynamiku, takže vlastně moje míra, respektive můj staking byl 15 milionů a z toho se počítalo 10%, jo. Takže věřím tomu, že tato mechanika bude stejná a je tam jenom display chyba. Takže na tohleto, jak jsme už avizovali v oznámení, tak bude teď nějaký čas trvat. Věřím tomu, že nějaký ten týden a že se nám to povede všechno odladit, než si všechny věci sednou a bude to správně. Tady od Kuby otázka. Ahoj, proč se Dynamic nepřevede tedy rovnou celý pool do likvidity? Děkuji. Je to velmi jednoduše, protože je to nějaký smart kontrakt, do kterého se nedá šahat. Jo, kdyby se do toho uzamykání dalo sahat, tak je to velmi náchylné z hlediska bezpečnosti. Takže ono právě skrz to, že máme nějaký konzervativní pool a v tom jsou uzamčené tokeny podle logiky, podle smart kontraktu a dokud ty smart kontrakty nenabidou vlastně svého nabití, to znamená těch 80 týdnů, tak oni se nemůžou odemknout. To nejde. Takže on nejde přesunout vlastně celý půl do něčeho jiného. Jo? Proto je potřeba tady skrz tohleto, než se ty stakingy dojedou vlastně svoji platnosti, tak pak vlastně půly zaniknou, jak je známe ten dynamický konzervativní a bude jenom jeden půl. Jo, takže tohle je ten důvod, aby vlastně každý, kdo vstupoval do Betfinu, do technologie vlastně za určitých podmínek, to znamená dynamický konzervativní staking, a tak vlastně, aby s tím časovým oknem, které tam je, kterým vstupoval, tak pořád dostal to, na co má nárok, s čím do toho šel. Jo, takže zase tohle je velmi dobrý krok a ta mechanika je um, velmi, velmi dobrá tady v tom. Tak, to už jsem odpovídal. Tak, tadadám. Tak, Tanik. Co tu máme dál? Claim z liquidity poolu bude pouze rekonzervy manuálně nebo automaticky jako z dynamiku, dík bude manuální, bude to na každém jednom z nás, jak jsem říkal, bude to zkrátka opravdu v našich rukou. Jo, ty naše prostředky, on to dá velký smysl právě v tom Web3 světě, kdy my jsme tím vlastníkem těch věcí, takže tohle za mě super. Tak ještě se optám, kdy vidíš ostrý start s partnery, děkuji. Co máme informace, respektive to, co zaznělo na AMA, ať už jednom s El Patronem, tak druhém s Filipem, tak je to, že se cílí tak, aby byl ostrý start konec května. Jo, samozřejmě cílí se tam, věřím tomu, že se všechno stihne, možná, že se stihne všechno ještě dřív, a věříme tomu, ale všechno je tam na velmi, velmi dobré cestě. Tak. Ahoj Adame, všiml jsem si, že denní limity pro výběr matching bonusu se vynulovaly, to znamená, že u všech žluťáků pobírajících denní matching bonus se bude muset znovu zavkladovat nebo se jedná dočasnou chybu. Já, jak jsem odpovídal, věřím tomu, že tady tohle vyřešíme během následujících hodin, řekněme tomu. Možná dne. Bude to něco, na co budeme apelovat, aby vývojáři dali dohromady a v případě toho z čehokoliv, tak vás budeme informovat do Discordu.
Tak je tedy možné doplatit do 200 000 bet zařazených do liquidity poolu a liquidity pool už je nazvaný jako poskytnutí liquidity na staking, což je úplně jiná definice pro nové lidi. Já to ale považuji za půjčku s vyplatou podílu na zisku, jak se to bude komunikovat. A jak jsme zmiňovali celou tu tonalitu tady toho, jak to bude, tak tohleto připravujeme, a aby jsme to měli k dispozici, zároveň s novou prezentací. Tohleto bude ready. Věříme, že se nám to povede nová prezentace vykopnout v neděli večer a uvidíme, o všem budeme informovat do Discordu. Taky pro nás spousta věcí je nových a snažíme se to interpretovat tak, nebo interpretovat, komunikovat tak, jaké informace máme a jak to chápeme. Takže tohle. Zároveň, abych odpověděl na první část otázky, tak ano, stačí jen doplatit do 200 000 bet zařazených do LP, tak aby to bylo ready, aby si splňoval ty podmínky. Čtvrtá otázka tedy od Majka. Urobil jsem chybu, jak jsem všetky bety dával do dynamiku, nemal jsem počkat a dát teraz do liquidity pool, nemal jsem tu informaci moc skoro, aby jsem věděl včas rozhodnout. Nemal jsem tu informaci moc skoro, abych se věděl včas rozhodnout. Nemyslím si skrz tohleto, protože všichni jsme pracovali s těma informacemi, které máme, které jsme měli k dispozici, a nevěřím tomu, že by kdokoliv udělal chybu s tím, že dá svoje prostředky do dynamiku, naopak. A stejně tak je to o tom, že dneska je to zkrátka jenom, řeknu, sjednocení toho stakingu do jednoho. Jo, a kdybychom tuto informaci v této znění měli taky, tak taky komunikujeme. Super, tím pádem budeme moci hledat i cenu za claim, myslím Fee Network, za mě super. Ještě dotaz bude i nějaké info o tom, že je uvolnění claim, nějaká notifikace. Super otázka, pracujeme na tom, jo, aby přesně ty notifikace tady skrz tohleto tak jsme měli. A teď už si hrajeme právě s tím, jak bude vypadat. Jo, jestli to budeme mít na BFN Hubu, určitě budou chodit oznámení jako announcements na Discordu. A zároveň vím, že notifikační centrum je něco, co právě skrz V2 u developerů tak teď šlo, řekněme, do pozadí, ale je to na vývoji, takže věřím tomu, že zase to je něco, co posune ty věci dopředu, tak aby jsme věděli, ale věřím tomu, nebo takhle, jsem přesvědčený o tom, že každý jeden člověk, který propůjčuje svoje prostředky do betu a má tam nějaké zastoupení, tak si tyhle ty věci hlídá, a co je geniální skrz blockchain a vlastně tu technologii jako takovou, tak ty prostředky nikam neutečou. Tak, čau, stránky Betfin Games a betfin.bet nefungují, takže se nehrá a tím nepřichází profit. Keby to bude znova spuštěné, nefunguje ani kariéra, keby to bude aktualizované, děkujem. Super otázky, jo. Betfin Games, takhle, betfin.bet je stránka vlastně testovací, na tuhle tu vůbec nechoďte a neinteragujte s ní, nemusí a nebude to fungovat správně, takže tohle to úplně jako si vymažte a zapomeňte, protože to je úplně jako zbytečné tam chodit. A pro nás to je zkrátka k jiným účelům. A stránky betfin.games, tak ta migrace vlastně na V2 tak probíhá dnes a zítra. Takže zprávy skrz plán té migrace, tak přesně říkám, jdeme podle plánu, tak aby se tohleto naplnilo, a s tímhletou implementací, updatem, respektive upgradem, tak se zase začne hrát. Jestli to bude zítra nebo ve středu, teď otázka, jakmile se tohleto spustí, tak bude tam přesně zase docházet k ziskům. Takže ano, o tyhle ty 4 dny tak budeme ochuzení, ale věřím tomu, že tohleto je jenom malý škraloup na tom všem, vlastně na tom upgradeu jako takovém, který nás právě, kterého jsme se dočkali, který přišel a který nám právě pomůže na všechny tyhle ty strany. Nefunguje ani kariéra, kdy byla aktualizovaná, to je součást vlastně toho, ta kariéra tak bude jako poslední kus té skládačky, tuším ve středu nebo čtvrtek.
by tomuhle tomu mělo dojít. Takže zase, tohle je jenom ta kariéra jako taková, tak dneska nám nebrání k biznesu. Dneska, když vezmu to, co se nám povedlo a to, co vlastně dneska máme k dispozici, tak můžeme stejkovat, můžeme si vybírat odměny a stejně tak můžeme registrovat. Takže ten náš biznes nestojí skrz tady tohleto a právě volume jako generované, tak k tomu dojde v dalších dnech. Tak, zmizlý news zo stránky, plánuje se o novinkách informovat někde jinde, alebo len na Discordě. Zatím o tomhletom nemám přesné informace, ale to, co děláme a dělat budeme, tak je informujeme plně o všem, co se děje na Discordu, na našem komunitním sociální síti a stejně tak na BFN Hubu. Takže cokoliv skrz blog a další. Takže já doporučuji sledovat tady tohleto, jakmile tam bude jakýkoliv update, dáváme vědět. Tady Lukáš, mám připravených přes 30 milionů bet k zavkladování. Mám pro jistotu vyčkat, až si vše sedne. Za mě není potřeba čekat. Vím tady skrz core update, to znamená staking a tyhle řeknu propozice, které jsou nutné tady k tomu, tak víme jistě, že tohle je 100% funkční, takže tam není potřeba čekat. Člověk se může do toho pustit v plné výši. Tak. Ahoj, jsou v tom s váma téměř od začátku. Nikdy jsem neměl aplikaci v telefonu, všechno dělám jen v PC. Jsou pouze staker, negamblim, ani se nechystám. Je dobré si stáhnout a fungovat v telefonu, nebo můžu zůstat len na PS díky. To je absolutně na tobě, cokoliv ti sedí. Jo? Nepotřebuješ jedno nebo druhé, nebo obojí, to je čistě na tobě, jaké jsou tvé preference, kde chceš fungovat, Paťas. Takže tam fakt není to nutnost. Říkám, je to absolutně na tobě, co tobě nejvíc sedí. Tak, Patrik Prudík. Ahoj Adame. Čau Paťas. Já jsem nepostřehl odpověď na výběr v likviditě. Je tam potřeba si to claimovat a co se stane, když se tam třeba půl roku nepřihlásím. Tak, jak už bylo zmíněné vícekrát, je potřeba si to claimovat. Když si to nebudete claimovat, bude ty prostředky pracovat dále, ale zároveň vlastně můžete o ty prostředky skrz vlastně, pokud tam budou velké výhry nebo cokoliv dalšího, protože tak se to chová, protože pořád je to house versus partneři, respektive ta likvidita je propůjčena dalším partnerům, ať už třeba Betfuse, nebo vlastně hrám jako takovým dneska, tak může se mi to vlastně, řeknu, stenčovat, pokud tam bude nějaký mínus. Jo, to znamená, záleží na vás, jak se k tomu budete stavět. Já za sebe mám jasno, že si budu každý měsíc, respektive každý cyklus, každé 4 týdny claimovat odměnu a budu s ní dál pracovat, protože řídím svůj biznis. Jo, řídím svoje prostředky. Jo, to znamená, jo, je absolutně na vás, jak se k tomu postavíte, tak se k tomu stavím já, stejně tak další lídři a říkám, je absolutně na vás, jak se k tomu postavíte vy, protože furt to jsou vaše prostředky. Ale říkám, já mám jasno. Tak, možná mi to uniklo, nebo něco nechápu, takže abych měl možnost budoucích odměny z liquidity poolu, musím tedy prvně zainvestovat tam, případně kolik. Ano, pokud chcete odměny z liquidity poolu, je potřeba do liquidity poolu stakeovat. Je to úplně to stejné, jako kdybych já chtěl odměny z konzervativního stakingu předtím a vlastně stakeoval do dynamiku, ale chtěl jsem z konzervy. Jo, to nedává smysl, protože pokud já chci z něčeho odměny, logicky do toho musím investovat, respektive musím propůjčovat ty prostředky. Jo, takže skrz tohleto není tam minimum, myslím, že minimum je pořád těch 10 000. Přiznám se, neskoušel jsem dneska do Liquidity zamykal, stakeoval 1 000 000 betů, abych věděl, abych si to odzkoušel, abych tam měl to zastoupení. Ale minimum nevím, to mi když tak určitě potvrďte, když tak Ramos, jo, minimum je 10 000 pořád. perfekto, děkuju.
Tak, Marťas, Marek, zdravíme. V poličku Liquidity Pool stací řádok 1 bet share value. Co to prosím znamená? Super. Ten Liquidity Pool dneska funguje tak a budeme k tomu určitě dávat víc info, což je dneska večer a zároveň potom určitě budeme komunikovat průběžně, ať tomu rozumíme. Tak funguje tak, že když já propůjčuju, zamykám ty tokeny, tak vlastně mi ten liquidity pool vytvoří NFTčko, jo, v podobě vlastně, kolik já mám zastoupení těch shareů v tom. Jo, takže tohle je ten důvod, proč se to tam zobrazuje. Jeden bet share value, myslím si, nebo jsem přesvědčený o tom, že to není zatím správný údaj, ale ten share value tam bude. Jo, protože já nevím, když tak Marta zde vědět, jestli máš zastejkovaný taky 1 milion betů, protože já mám 1 milion tady v tom a mám taky jeden bet share. Takže pokud jsme se trefili se stejnou částkou, super. Pokud ne, tak je tam display chyba, která se bude ladit, to znamená ten UX se bude ještě ladit a bude si to všechno sedat. Jo, takže super, Thanos mi to potvrdil, je to display chyba, protože je jedno, jakou výši máte, tak pořád to zobrazuje jeden bet. Jak jsme avizovali, tak všechno se to musí posedat a odladit. Takže v tomhle prosíme trpělivost a shovívavost. Tady Ondráš, proč jako affiliate máme informace ex post a ne dopředu, když z hlediska budování udržení sítě je to jedna z nejzásadnějších věcí, respektive může to způsobit spoustu problémů. Hele, perfektní dotaz a je to na něco, na čem taky pracujeme, aby jsme ty informace měli z první ruky, respektive co nejdřív a jakmile je máme, tak je hned posouváme dál. Jo, takže to není tak, že bychom si zadržovali nějaké informace nebo cokoliv dalšího, vůbec ne, naopak, protože my to vnímáme úplně stejně jako ty. Jo, protože ta důvěra je naprosto zásadní a stejně tak vlastně to, abychom tomu rozuměli, jo, proto vznikly tyhle ty technologie, proto máme Becku, proto budeme ten systém, proto přišel Discord, proto kariéra a celkově ten systém, jo. No, ukáž, zkus si představit, kdyby tady tohleto nebylo za ten rok a čtvrt, jo, co se tyhle věci posunuly, jak by to vypadalo, takže věř tomu, že my odvádíme naši nejlepší práci možnou, a dáváme všechno pak tak, aby jsme to měli k dispozici všichni a měli s tím pracovat. To nosí, ano? Já si tě můžu jenom doplnit, to je proč, dámy a pánové, jsme spustili ten blog, tu sérii představení vlastně jednotlivých změn, která běží a pokračovat bude. Proč Adamo zde Techtalky, proč každou neděli jsou striker cally, kde vlastně lidi, kteří budou network, který mají minimálně 40 tisíc v Paylek, tak můžou být, kde se můžou na cokoliv zeptat, kde mimo jiný poslední 2 týdny jsme připravovali lídry na tuhle situaci, co se týká komunikace dalších věcí a stejně tak s Nightama, se kterými jsme měli call, ve čtvrtek budeme mít call, takže já maximálně doporučuji být v kontaktu víc s lídrama, sledovat systémové věci a přesně jak říkal Adamos, jakmile to k nám dorazí, tak první, co děláme, pouštíme všechno z rukou a informujeme co největší ličtinou ten network, protože jak uznáváme ten dopad na ten network má obrovský, takže já jsem jenom chtěl tohle doplnit, že tohle má pro nás top prioritu. Super, díky za to. Tady od Market. Ahoj Rame, rozdělení podílu ze zisku bude tedy svížnější, než bylo doposud. Jaký časový horizont se dá očekávat? Perfektní. Jo, tohle to je přesně něco, co jsme řešili, že jo? Byly tam nějaké, řekněme, překážky a výzvy na té cestě vlastně s rozdělením zisku, ať už v dynamiku nebo konzervy a ve dvojka právě tady tohleto by měla řešit a bude řešit. Takže tady tohleto by mělo být daleko svížnější, rychlejší. Plynulejší, takže věříme tomu právě, že tohleto by mělo vyřešit. Ahoj, takže od Tomáše zdravíme. Ahoj, takže rozumím-li tomu správně, tak konzerva a dynamik časem vyprší a zanikne, když již nejde zastejkovat, nebo je to jen dočasné a budou nahrazeny liquidity poolem. Dík. Um, První část otázky, tak ano, dynamik a konzerva vlastně tak, jak ji známe, to znamená ty dva půly, do kterých můžeme, nebo mohli jsme propůjčit peníze, stejkovat peníze, respektive tokeny, tak ano, po těch 80 týdnech tak zaniknou, jo, až uplynou všechny smart kontrakty, protože do nich není možné už přidávat prostředky, jo, protože jsou to staré smart kontrakty, které byly napojené vlastně tak, jak fungovaly. Jo, to znamená, proto vznikl jeden unifikovaný liquidity pool nebo jednotný liquidity pool,
kde vlastně každý, kdo chce, tak může přesně propůjčit likviditu, propůjčit svoje tokeny. Ta mechanika funguje úplně stejně s tím rozdílem, jenom že ty hry, všechny hry, které tam jsou a partneři, tak jsou napojeni právě na ten liquidity pool. Jo? A vlastně potom právě pro lidi, kteří, nebo peněženky, lidi, kteří mají právě zastejkováno, ať už v konzervativním nebo dynamickém poolu, tak právě jsou takzvané wrappery, kteří právě rozdělují ten zisk podle toho, na co mají nárok, tak aby všechno bylo v pořádku. Tak. Petr, Andy, zdravíme. Dynamic Pool má doteraz výnos v tomto prebiehajícím cykle 0,16%, takže keď opět začnu hráči hrát, tak je tak tě percenta, čo se týká výnosů, budu naběhať aj v Dynamo Poole a i Liquidity Poole. Ano, přesně tak. Jo, přesně tak. Je to v podstatě, dneska jenom si to vemte tak, že vlastně už stejně ty procenta prostě jsou procenta, respektive objem, který tam vzniká, když hráči právě prohrajou, tak v tom dynamickém půlu tak ta mechanika funguje, tak právě se to procento že navyšovalo. Ale zároveň vlastně vedle toho, tak když se zvedal objem stakingu, tak to procento se zmenšovalo. Jo, logicky, protože je to poměr vůči těm dvou. Dneska tohleto už se nemění, ten objem už se nenavyšuje, ale vlastně místo toho tak se navyšuje v liquidity poolu. Jo. Zkrátka je to jenom to, že ten navyšuje se v tom jednom půlu, ale je vedle toho druhý půl. Jo, ta mechanika, takže říkám, tam v podstatě, když to zjednoduším pro nás, tak se skoro nic nemění, nebo téměř nic nemění, což je naprosto geniální, jenom může to na ten začátek pro nás vypadat jako bu, ale vůbec není, naopak je to obrovský posun vpřed pro nás všechny. Tak, a Lord, ahoj, už mi funguje stránka pro info o Liquidity Pool. Když jsem to rozkliknul, tak se jen zobrazilo, že stránka nefunguje. Díky za odpověď. Otázka, Liquidity Pool mi třeba funguje dobře, když tak dejte vědět i ostatní, ale co zatím vím, tak tohle je první věc, která tam, nebo první report, že to nefunguje. Když tak doporučuji vymazat cache, cookies a tyhle ty srandy o prohlížeči, vypnout, zapnout, aktualizovat a může to naběhnout. Jo, mně to třeba pomohlo tady tohleto. Um, takže tohle to vyzkoušet. Jo, kdyby náhodou přetrvávalo, tak věřím, postup znáš, to znamená Discord, Open Ticket, reportovat a my to potom vyřešíme s dev týmem a koukneme na to. Tak já jdu projít ještě chat. Tak Matthew, čau ohledně, kdy bude doplněna dokumentace ohledně V2, hlavně tedy ten nový pool, abych si mohl do detailu nastudovat. Super otázka, tohle se připravuje, kdy to bude spuštěné, zatím tuhle tu informaci explicitně nemám a zatím nemáme, ale jakmile bude, tak dáme vědět, tak aby přesně každý si to mohl více přečíst do detailu, ale je to něco, na čem se pracuje. Ono je to sepsané, je to ready, viděl jsem to na moje vlastní oči, ale je to napsané řečí developerů, takže pro nás běžné smrtelníky by v tom člověk moc nenašel. Ale je to, říkám, něco, na čem se teď usilovně pracuje, protože základ je to implementovat a odladit ve dvojku, tak aby to bylo pro nás všechny co nejpoužívatelnější, a aby tam nebyly bugy a my jsme se mohli soustředit na to, co je náš úkol, a to je rozšiřovat myšlenku, komunitu a dávat lidem příležitost, možnost být součástí toho nadčasového projektu technologie. Tak. Účtu s hodnotou po 200 tisíc. S hodnotou po 200 tisíc, kde jsem měl odemčený binár, historicky čerpal matching, došlo k opětnému zamčení, jedná se o chybu způsobenou migraci nebo záměrnou změnu. A jak jsme říkali, je to záměrně s ohledem právě na to, že se ta dolarová hodnota měla a pohybuje výše. A i tak vlastně dneska jsme stále prostě pod touto hodnotou, to znamená, pokud chceš mít nárok na všechny odměny s tím spojené, tak je potřeba dostejkovat do hodnoty 200 tisíc betů. Tak.
Super. Q&A, perfekt. Já se přidám k diskuzi o odemčení bináru v hodnotě v USD. Proč se teda nezabere s okamžitě nákup stakingu? Dobrý dotaz. Dneska jsem měl podobnou myšlenku, se kterou jsme se právě s Filipem bavili. Určitě to je jedna z věcí, co budeme diskutovat. Ale říkám, ono to funguje na obě strany, jo? To je důležité si říct. Takže tak, ale je to něco, na co myslíme, protože dává to taky smysl. Jo, jak říkám, jakmile tam bude nějakákoliv, řeknu, update k tomu, tak dáme vědět. Já jenom ještě k tomuhle, tak ty, řekněme, podmínky 100K, 200K, tak já ji řeknu za sebe, tak za mě, já osobně bych je dal ještě větší, nejradši, ale to je můj názor. Ale co si dát to info, a to je to důležité, že a o tom budeme informovat, to čekejte v následujících dnech, respektive bližších týdnech a 100% se tomu budeme věnovat na eventu 25. 4. hodně, tak je téma DAO, protože to je jedna vlastně jako z věcí, který si jako komunita právě hlasováním budeme moc na základě většiny zvolit sami. Takže já se třeba řeknu na tohle obrovským způsobem těším, všechno kolem dá, všechny jako další detaily na ty je zatím brzo, ale 100% jenom tohle očekávejte a zároveň věřím, že se na to všichni můžeme těšit, protože pak to fakt bude na nás, na té komunitě a bude to v nejlepším slova smyslu ten naplněná vize toho projektu, co se týká řízení dá. Takže přesně jako první věc pro DAO bude zvýšení základu stakingu o 1 nulu. Ne, samozřejmě je to na nás, jo. A tohle je právě něco, proč i každý si může a bude claimovat svoje odměny, proč vlastně ta zodpovědnost a vlastně ta možnost toho hlasování tak jde mezi celou komunitu. A je to zase obrovský krok dopředu, takže je to úplně boží. Těším se na to. A Jasně, Mikula píše, že v pohodě, já jen když jsem nakupoval v hodnotě ATH, tak budu mít o hodně větší investici než ostatní. Hele, otázka, my když jsme s projektem začali s technologií, tak jsme většinou zamykali na 0,25, 0,28 a největší biznis tak jsme udělali teď vlastně za posledního, řekněme, 4 měsíce, 5 měsíců, takže je to jenom o otázku pohledu, buď to budeš vnímat jako příležitost, kdy získáš víc tokenů za méně peněz, víc hudby za méně peněz a využiješ to ve svůj prospěch a naředíš si to a naopak můžeš se dostat na daleko zajímavější čísla, když se všechny věci sepnou a využijou se. Takže říkám, zase je to o úhlu pohledu o nějakém nastavení. Ramos, já si spíš myslím, že Mikula to myslí, že když nakoupil tokeny, možná to tak myslí teda, když nakoupil tokeny za větší cenu, tak bude mít jako vyšší hlasovací právo. Pokud to tak myslíš, Mikulo, tak ne, protože pro voting jde o bet tokeny a je jedno, jestli se nakoupil za 0,00015, což byl vlastně jako ten začátek, anebo na all time high, prostě bet token a voting tak bude o počtu bet tokenů, což je věřím, že potom všichni uvidí naprosto logický. Přesně tak, já tady ještě co chci zmínit, a to je super point, díky Majku, tak jak jsem zmiňoval, tak tím, když člověk propůjčuje tokeny do liquidity poolu, zamyká je tam vlastně na 80 týdnů, tahle ta mechanika se nemění, tak ono vám to vygeneruje, každému, kdo tohle to udělá, nám vygeneruje NFTčko na naši peněženku. Já apeluju na vás, ať se vám nestane to, že to NFTčko pošlete někam dopryč. Jo? Nebo že to spálíte, nebo cokoliv jiného. Jo? Dávejte na to pozor. Stejně tak jako Betfin Pass nebo svoji kariéru a podobně. To jsou věci, které tam musí zůstat a doporučuji jenom tady na tohleto potom kouknout, tak abyste byli v pohodě. Jo? Potom určitě později, dneska to není důležité, nebo ať do toho moc nemotáme moc informací, tak tak to probereme potom blíž, ale říkám, tohleto dávejte na to pozor, tak aby
tak abyste s tím, abyste byli v pohodě, abyste byli safe. Jo, určitě na to navazuje ještě jedna věc, co určitě bude, tak právě bezpečnost právě a mindset v tom decentralizovaném světě. To je věc, kterou mám pro vás připravenou, kterou navážeme právě po tom, co odkomunikujeme kompletně body V2, tak potom pro vás mám připravenou právě tady tohleto na ten workshop, nebo respektive tenhle ten webík, tenhle ten tech talk, jak se právě v tom decentralizovaném světě pohybovat, tak abyste byli v pohodě, na co si dát pozor, ale stejně tak dávat pozor na svoje emoce a jak s nimi pracovat, tak aby člověk byl fakt v pořádku. Tak, máme tady ještě otázku v Q&A. Můžete mi sdělit, od Pavly, laskavé zdravíme. Můžete mi sdělit, jak je možné, že při decentralizovaném systému a u smart kontraktů se udály takové změny, kde se například ruší stakingy. Nemyslím, že se ruší stakingy. Vždy jsme klientům prezentovali neměnnost systému u smart kontraktů, že jsou naprogramovatelné a nic se nemůže zásadního změnit. Co lze měnit tedy a co ne do budoucna? Dnes mi volal člověk a ptal se na budoucí změny, co jde a nejde změnit v budoucnu. Ale super otázka v rámci toho, jo. Za mě přesně je důležité si říct, že stakingy se nijak neruší. Já nevím, kde člověk si přečetl to, že se stakingy ruší, to nikde explicitně napsané není, nikde nebylo a nikde nebude, protože stakingy jsou stakingy, je to vše ve smart kontraktech, které jsou neměnné, které jsou zamklé a vlastně člověk, jak jsem už zmiňoval, tak ať už v dynamickém, tak konzervativním půlu, které byly zachované, dokud právě ty smart kontrakty nevyprchají, respektive nenabídou jejich úplnému nabití těch podmínek, které tam jsou, tak ty s těma smart kontraktama se hýbat nelze. Jo, potom tady do toho vstupuje nějaká V1 a V2, to je ten core, možná mluvíš tady o tom, a to je právě update technologie, jo, to je, já nevím, jestli znáš příběh Nokia, příběh Apple a celkově vlastně to, že když ta technologie zaspí svoji dobu, tak naopak jako se žene do záhuby. Jo? A za mě tady tohle je krok, který je správným směrem, který reaguje právě na to, co se v tom světě děje, kam ten svět směřuje a připravuje se na to, jo? Protože ty technologie taky, jo? Pokud tam vznikne ten technologický dluh v tom smyslu, že zaspí se ta doba, tak to už nikdy nemusí se dohnat. Jo? Takže za mě naopak, tohle je perfektní a proč tomu došlo, tak je tam kvórum 5 peněženek, které je komunikované v dokumentaci, doporučuji přečíst, a tak, aby si do budoucna věděla, která právě má právo společně právě si odhlasovat to, že ano, tady může dojít k těmhletěm změnám proto a proto. Jo, a všechno je tohleto komunikované, jo, takže co se do budoucna bude měnit, nedokážu říct, podle toho, jak se ten svět bude měnit a teď to důležité, co si my jako DAO odsouhlasíme. Se spuštěním DAEM tak vzniká tady tohleto, že to není o tom, že se kvórum 5 peněženek rozhodne, ale je to o tom, že my jako komunita se musíme rozhodnout. Jo? Takže zase víc odpovědnosti na nás a proto, co tady zmiňujeme už od začátku roku, tak sbírání těch tokenů, respektive stakingu, respektive uzamykání, tak je právě ta výše právě toho hlasovacího práva. Jo, tak abych já jako člověk, který chce posouvat právě ten komunitu, projekt dopředu, tak aby měl co největší zastoupení toho hlasovacího práva a rozhodovalo se to, řekněme, správným směrem. Jo? A to je právě na každém, kdo se rozhodne tady proto, aby byl součástí, aby mohl aby to zkrátka mohl posouvat dopředu. Jo, super pájí, to jsem rád, perfektní. Já si můžu ještě, než si to načteš, tak Mhm. já chci říct k té V2, že on vlastně je to úplně nový kontrakt a je naprosto zásadní a klíčový ke změně, respektive posunu a evoluci celého Betfinu jako projektu, protože jak jsme informovali několikrát, ať už na trénincích, na posledním eventu 7.2. Potažmo na blogu, tak Betfin předběhl díky tomu DeFi kasinu a Web 3.0, tak předběhl dobu a
ta V2 byla naprosto stěžejní a zásadní jednak pro škálování, to znamená pro nás, pro všechny stakery. A já přesně taky vystříhávám z názvu investor, protože teď nikdo není investor, všichni jsme stakeři a členové komunity, pokud chcete. Ale ta V2 byla naprosto zásadní k tomu, aby jsme právě mohli přejít do té druhé fáze, to znamená stát se poskytovatelem technologie a poskytovatelem likvidity. A protože řeknu, bez V2 by to v jednoduchosti jako nebylo možné. Jo, to, co říkal teď Ačko, a znova já fakt maximálně, protože tady Mike píše, že o tom jako vlastně jako nebyl nikdo informovaný, a těch informací bylo víc než dost na blogu, na těch tolkách a tak dále. Je mi jasný, že když se dneska člověk probere a je tam spousta jako věcí, které najednou jsou jinak, že ho to prostě může vyděsit a naprosto to chápu. Jenom fakt já tady na každém z vás, prosím, vy jste na blocích, vy jste na infech, na techtolkách, ideálně buďte na největších eventech, kde prostě řeknu, je to info vždycky největší a nejvíc od zdroje. A samozřejmě, a to je mi jasný, já se jako fakt tohle omlouvám, naprosto to chápu, že pokud prostě třeba řeknu, tady jsou dneska jako další staking, tak i pro nás, jo, i pro nás, který jsme jako nejblíž, tak nechci říct, že ty informace byly nový, ale nakonec prostě řeknu, ty informace jsou tak, jak vidíte, takže já se jako za tohle omlouvám, ale já nedokázal bych nikomu slíbit, že 100% dokážeme komunikovat a připravit všechny na změnu, tak jak to bude, i když v tomhle jsem přesvědčený, že se odvedla skvělá práce. Vy podívejte se na blogy, vy podívejte se na techtolky a na další vlastně tréninky zpátky, které byly, jo. Takže jenom tohle za mě doplnění. Jo, přesně tak, jo, vemte si to, že ty změny, respektive všechno, co víme, tak se komunikuje, ať už Discord, ať už workshopy, ale hlavně techtolky, blog, jo, takže všechny tyhle ty věci tam jsou, jenom je potřeba číst a pokud vás zajímá něco dál, perfekt, ptejte se, jo, ta komunita k tomu, respektive Discord, je určena. Další otázka, při hlasovacích právách budou zohledněné volné tokeny, tokeny ve starých stakingoch nebo tokeny v liquidity pool, uzamčené tokeny, jo, to, co člověk drží na peněžence, tak to je spekulace, to není hlasovací právo. Jo, důležité pochopit si tyhle ty dva pojmy. To, když já spekuluju, držím tokeny na peněžence a čekám na vhodný moment, kdy to vyliju, tak tohle to není hlasovací právo v, v DAO. Jo, je to, že já uzamykám ve stakingu nebo v liquidity poolu uzamykám tokeny, věřím technologii a v tu chvilku mi nabývá to hlasovací právo. Je to asi jako kdybych já chtěl hlasovat ve firmě, ve které nemám akcie. Jo, protože jasně držím je někde, ale vlastně nejsem součástí té firmy, jo, rozumíte, jo, to by nedávalo úplně smysl. Tak, Anonymous Dandy. Ahoj, bylo by technicky možné zachovat dynamický konzervativní staking ve 2? Nebylo, protože proto to není a proto vznikl jeden liquidity pool právě, kdy je to likvidita versus, respektive proti těm stranám, které tam jsou, ať už to jsou hráči, hry nebo kasína do budoucna, co už se děje. Tak Martin Marek, statistiky ukazují 0 hráčů, chyba, alebo se začíná od nuly, je to display chyba, jo, od nuly se nezačíná tady v tomhle ohledu. Říkám, jenom zkuste se na to podívat tak, že vlastně všechny ty statistiky a všechny věci, tak oni se musí jenom znova načíst, jo, a teď vlastně dochází k migraci, respektive k upgradeu všech her, tak aby tam vlastně jako byly. To se tahá dneska zítra, takže logicky vlastně, když to tam není, tak nemůžou se ti hráči na to napojit, tudíž nejsou v těch statistikách. Jo, jakmile se tady tohleto domigruje, perfekt, hráči můžou fungovat, OK, super, bude to ve statistikách. Jo, jenom říkám, zkuste tady na to přečíst si ještě jednou nebo dvakrát to oznámení, co jsme psali, vlastně o tom, že ta migrace bude probíhat, to tam hezky popsané, právě, že se ty věci budou sedat, že se to bude načítat, že tam bude docházet právě k těm UX niancím nebo nuancím a zkrátka jenom tady skrz tohleto dejte tomu chvilku času, jo, ono to je fakt obrovský krok, jak se říká, malý krok pro člověka, ale obrovský skok pro Betfin, takže jenom skrz tohleto buďme fakt trpěliví, aby jsme to všechno prostě využili v náš nejlepší a největší prospěch. A nejenom jako jednotlivci, ale celou komunitu a technologie.
Tak, poprosím o co nejdřívější aktualizaci bezpečnostních návyků, které vyplaví z V2. Není mi jasné, například generování NFT, to bude pro každou voletku, čemu se vyvarovat a tak podobně. Není třeba to řešit nyní, jen poprosím se k tomu co nejdříve dostat, například v podobě dalšího Tech Talk bezpečnosti. Díky moc. Určitě Mirku, jo, tohle to je jedna z těch věcí, kterou máme moc dobře v paměti. Um, protože, jak říkáme, to, co zmiňuješ, tak ta bezpečnost tak je obrovsky důležitá a chceme právě, ať jsme všichni v pořádku, ať nepřicházíme o svoje prostředky, ať tomu rozumíme, cítíme se dobře a sdílíme tenhle možnost pro spoustu dalších a správných lidí. Tak, od Pavly a budeme se blížit do finiše, výživná hodinka zatím. Tak, Pája, pokud mám dynamik a nebudu do konce cyklu claimovat, tak jen na konci po 80 týdnech bych mohla vybrat vše. Nemusím ani moji klienti claimovat u dynamiku do jejich konce 80 týdnů a nemusím dávat nyní nové další prostředky do liquidity poolu. Dám je tam ráda, až budu mít například za pár týdnů. Úplně tomu nerozumím té formulaci, ale zkusím to odpovědět tak, jak tomu rozumím. Jo? Um, Dynamik, to, jak funguje vyplácení dynamiku, tak se nic nemění. Jo? Pořád vlastně člověk dostane ty prostředky z dynamiku tak, jak je doteď, jak to doteď znal. Jo? Tam se to nemění. Jinak, jak píše Thanos, přesně, já bych úplně vyhodil ze slovníku klienti a podobně, protože tohle to není ještě jednou investiční produkt. Jo? Tady tohle nepřebíráte zodpovědnost za ty lidi, kteří do toho půjdou, kterým se to líbí, kterým to dává smysl. Každý je v tom sám za sebe. Jo? Proto já bych v tomhle tom byl jenom opatrný a klidně Thanos si doplně, než se posunu dál. Ne, já bych jenom chtěl říct, že právě ta změna poskytovatele likvidity technologie tak je dělaná k i ochraně, jo? Ochraně z všech stakerů, ochraně celého projektu, ochraně networkerů, protože právě s jako legislativou, kolektivním investováním a dalšíma věcma, tak vemte si, co děláme. My napojíme, zaregistrujeme člověka, čemuž se dostaneme ke změně registrace, protože tam je výborná, věřím, naprosto výborná změna, proto to necháváme nakonec. Ale zaregistrujeme člověka, který se sám zaregistruje a potom si sám nakoupí BET tokeny a ty BET tokeny zastejkuje, to znamená poskytne jako likviditu, poskytuje je vlastně jako přes platformu, přes technologii napřímo partnerů. Jo, to je vlastně jako ta změna. To je pro nás aspoň v tom jako širším kontextu, tak je tohle naprosto zásadní a já ho maximálně doporučuji, protože to je samozřejmě to DeFi projekt, je to na každém z vás, ale jako doporučuji tohle jako maximálně využít, protože znova názvosloví typu, že je to investiční produkt, člověk investuje, vydělává peníze, tak je to jako červený hadr na bejka. A i proto tak Betfin jako schytal jako velký damage kvůli právě tomuhle, řekněme, ne kolikrát šťastnému názvosloví. A určitě k tomuhle budeme mít tech talky ale s tréninky, takže prosím jenom neberte nás v tomhle špatně, protože znova ten záměr je ochrana stakerů všech, protože všichni jsme stakeři, tady nemáte nikdo, že jste prostě obchodní poradce, nebo že jste investiční poradce, prostě tady je každý staker, jo, každý doporučuje, tady je jasně daný affiliate model v decentralizovaném projektu, decentralizované platformě a tak dále, ale děláme to z hlediska toho způsobu ochrany projektu a ochrany každého vlastně stakera, takže jenom díky za pochopení, i když třeba řeknu, budeme otravný v tom, že třeba řeknu, budeme tyhle věci připomínat, tak věřím, že to pochopíte. Super. Druhá část té otázky, tak ten dynamik se ti vlastně bude vyplácet průběžně, jo? Takže potom ty tokeny, které tam budeš mít jako zisk, tak přesunout, pokud chceš pokračovat ve stakingu, tak do liquidity pool. Tak, tady od Kuby a já se chci zeptat, Certic musí dělat nový audit nebo ne, díky. Certic ten audit nedělal, audit musel být hotový předtím, než se to nasadilo, respektive byl. Stál $120,000, přepočtěte si to sami. Potom tam byly ještě oprava chyb, které tam vznikly a reaudit.
Jo, to znamená, ještě tam bylo dalších 18 tisíc dolarů navíc. To znamená 138 tisíc dolarů celkově za audit právě tady téhleté V2, aby mohla být nasazena, aby to všechno bylo v pořádku a dělala to firma Aki, kterou můžete znát právě, která mimo jiné dělala audit kontraktu rulety. Jo, takže všechny tyhle ty věci tam jsou, tak aby se šlo přesně co nejvíc naproti a vlastně, aby to bylo všechno v pořádku, přesně proto, abychom byli připraveni to škálovat. Jo, protože to, co zmiňoval Thanos, že najednou je to likvidita versus právě tyhle, tak to je právě naprosto geniální, protože Betfin je liquidity platforma, na které, na které může kdokoliv postavit hru a stejně tak vlastně může tohleto využívat. Jo? Takže když si to vezmete, dneska máte Apple, já jsem to zmiňoval na minulém Tech Talku, kde jste byli, Apple má App Store. Jo? App Store vlastně, kde můžou vývojáři stavit svoje hry a vlastně dávat je komunitě, jo? A dostávají za to odměnu a stejně tak Apple si bere fíčko. Apple, respektive App Store, vygeneroval za rok 2024 tak revenue ve 140 miliard dolarů. Neskutečné číslo. A Apple si z toho bral 15 až 30%. V tomhle našem příkladě představte si Betfin jako Apple a vlastně to, že má nějaký, respektive App Store, kdy vlastně dávám tyhle ty možnosti. Jo? A tohle je naprosto geniální, protože je to kompletní řešení pro každého, kdo chce na tom cokoliv vyvinout, a respektive hru, a respektive kasino, které se na to může napojit. Geniální, geniální, a proto je to ta infrastruktura, kterou zmiňujeme, je to kompletní řešení právě pro tyhle ty lidi, respektive subjekty, kteří se pro tohleto rozhodnou využívat. Jo? Geniální, geniální. Říkám to, že ten celý narrativ se proto mění a k něčemu, co wow, každý, kdo to uchopí, tak gratuluju. Paj určitě, jo. Paja má tady, vytvořte prosím na sloví, co říkat a co ne kvůli legislativě a regulacím, to nám všem pomůže, děkuji. Přesně takhle plánujeme slovníček, takový náš interní Betfair Network, tak aby jsme byli v pořádku, aby to vlastně bylo v pohodě. Zároveň určitě to budeme mít potvrzené právníkama, ten právní rámec, tak aby jsme byli v pořádku. A říkám tak, aby ta komunikace byla správná, aby tedy nedocházelo k třecím plochám, ne aby tam vznikalo něco, co není pravda, ale naopak, aby jsme opravdu komunikovali to, co to je, nekomunikovali to, co to není, neslibovali něco, co tam není možné a byli jsme všichni v pořádku. Jo? Protože když se nám tohleto povede, respektive když tohleto budeme dělat, tak to můžeme škálovat, to znamená posunout do úplných jako nesmyslů, to znamená dostat Betfin tam, kam si zaslouží, být v celém světě a vlastně my jako lidi, kteří jsme tady dneska teď, součástí komunity, součástí technologie, tak být úplně na začátku něčeho, co může, nemusí nebo nebude mít obdoby. Tak, perfekt. Pojďme na registraci. Pojďme na registraci a tím to dneska uzavřem. 45 otázek odpovězených, perfektní. Plus v chatu. Když tak to se mi to pořád nenačítá správně, tak jenom jestli tě od tohleto můžu poprosit, jestli nazdílíš obrazovku, ať to tam jenom ukážem lidem, jak to udělat, a ať ví. Protože skrz tu vizuální složku, tak to možná bude daleko lepší, než to jenom popisovat slovně, jestli tě můžu poprosit. Jo, já tam jenom dám Mhm. nějakou Jo, mi to bylo jasný. menší Pohodě, já peněženku. mezi tím to na to připravím. Tak, jak jste si mohli všimnout, pro ty z vás, co se zajímáte, co jste si ten novou v vozovkách kancelář prošli, to, co tam, jaké změny tam jsou, nebo co jste chtěli, nebo registrujete, tak jste si mohli všimnout toho, že tam došlo k jedné významné změně, která má obrovský smysl a dopad právě skrze bezpečnost. Jak všichni víme, tak, nebo věřím většina z nás, tak byl tady nějaký bot. Jo, nějaký bot, který dokázal právě registrovat peněženky, které mají na vlastně jako depozitu mají bety, ale vlastně ještě nemá Betwin Pass. Právě skrze ten krok, který Dev Team udělal, tak právě tady tohleto zaniká. Jo? Je tam daleko vyšší bezpečnost a vlastně dáváme tu
zodpovědnost za toho člověka, jo, nebo respektive na toho člověka, jo, takže došlo k tomu, že i když se vlastně dostaneme do binary tree, tak vlastně nedá se registrovat přes číslo peněženky, ale vlastně přes odkaz jako takovej. Takže když se dostanete na tu pozici, vlastně, kde chcete někoho registrovat, když tak hoďte mu asi dolů, jo, nebo takhle, vlevo dolů, ať to, jo. Takže si vyberete Jo. vlastně tam, kam toho člověka chcete registrovat a vlastně vyberete si tu za mě levou stranu právě, aby to bylo straight line, aby vlastně to šlo na tu poslední pozici v té dané line, která tam je. Dáte copy link, skopírovat ten odkaz a pošlete to danému člověku. Jo, tomu danému člověku, ten daný člověk si to otevře, a, a mu se tam vlastně zobrazí to, že má propojit peněženku právě s Betfair Network, s backofficem, se systémem. Jo, v tu chvilku je dobré, aby člověk předtím měl vytvořený MetaMask, aby vlastně už to měl ready, když to dělá na počítači, otevírat to potom v Chromu, tak aby se do toho dostal, nebo v Safari, tam záleží prostě tak, abyste vychápali ten proces a za chvilku se dostanu i k tomu procesu, co pro vás připravujeme. Tak, aby jste byli v pohodě. Pokud to budete dělat na mobilu, tak je to dobré potom dělat přímo v aplikaci MetaMasku, jo, tak abyste to propojili, tu peněženku, respektive ten člověk propojil tu peněženku právě s tím backofficem a pak vlastně si vymentoval svůj pás, takže je důležité, aby tam měl poli na transakci, na gas fee a vlastně pak už si nakupoval BET token, jak uzná za vhodné, kteroukoliv cestou a zároveň vlastně potom stakeoval. On uvidí jenom liquidity pool, takže je to zjednodušené. Doplnil bys to nějak? Jo, určitě. Tam je vlastně zásadní ta věc, že developeři tak objevili glitch a to, že i kdyby jste někdo vám poslal peníženku a i kdybyste si klikli na pozici v bináru, aby vy jste mu mintnuli ten pas, tak vlastně by byla možnost, že si někdo vytvoří bota, dřív nebo později, který vám doslova, mě, Adamosovi, úplně jedno, komukoliv, kdo budeme registrovat, tak ukradne tu peněženku a hodí si ji do své struktury, což je vlastně něco, co absolutně nechceme. A proto ta změna té registrace je přes link. Důležitý je, jak Adamus říkal, my na tohle připravíme samozřejmě materiály, návody, uděláme k tomu video a trénink. Ale tam je zásadní to, že novou registraci, a teď když budu brát přes MetaMask, přes hardware, je to jedno, prostě přes peněženku, tak tu transakci musí stisknout, musí jí triggnout ten vlastník té peněženky. To znamená, on sám si, nebo ona si musí mintnout ten pas. A tím je právě vlastně dosaženo to, že i když si každý, nebo i když si všichni naprogramují boty, tak ten pas toho člověka, řeknu, vám nikdo neukradne. Jo? A, takže to je vlastně jako to hlavní. Jinak já osobně, i když já jsem byl zvyklý třeba registrovat, mintovat ten pas těm lidem, já jsem na to byl strašně zvyklý, tak tu změnu vnímám, protože poslední, co chceme, a my jsme to zažili, věřím, že tady jsou taky lidi, kteří to zažili, že si prostě zaregistrujete člověka, ale najednou on vám je registrovaný nikde jinde, protože prostě nikdo si neoprogramoval chytrýho bota, který vám přehodil pozici, ten člověk zastejkoval, je to vaše práce, ale vlastně ta odměna jde za vlastně člověkem, který vás skemnul. Jo? Takže ta nová registrace tohle eliminuje i do budoucna a znova říkám, to je to, co hlavní bych si odnesl, jinak znova ty materiály postupně na to připravíme. Jo, přesně tak a jenom co chci ještě doplnit, co jsem zmiňoval, tak právě v souvislosti s tím tak připravujeme i nový onboarding, jo, jenom tady tohle, protože je to moc důležité, tak aby ten onboarding byl co nejjednodušší, aby člověk nebyl přeinformovaný zbytečnýma věcma na začátku, aby zkrátka udělal ty kroky, které má a vlastně o všech věcech, které chce, tak se dozvídal postupně, jo, takže tady tohleto je něco, na čem taky pracujeme, máme to ve velmi pokročilé fázi, takže tohleto a zároveň tady od toho se bude i odvíjet onboarding v backofficeu, v té technologii, tak aby člověk tam měl ty data správně, aby to bylo co nejjednodušší, aby se šlo přes MetaMask, aby byla tam nejvyšší míra bezpečnosti a nebo pro ty nové lidi, aby šli přes MetaMask, samozřejmě pokud nemají hardwareovou peněženku,
Jo, tam ta bezpečnost je daleko vyšší, ale zkrátka, aby to pro každého člověka, nového člověka bylo co nejvíce uchopitelné a každý člověk, který chce, tak byl schopný velmi jednoduše budovat biznes. Jo, bez zbytečných technických informací, které většina lidí vůbec nepotřebuje. Je zajímají tři věci. Zajímá je, jestli to funguje, jestli to bude fungovat pro ně a jestli s tím někdo pomůže. Tyhle ty tři otázky právě se tímhletím budou hezky zodpovídat, tak aby každý, kdo chce, tak byl součástí a měl ty možnosti a posouval ten svůj život na vyšší úroveň. Perfekt, jsme na konci. Dneska výživný tech talk, mi to bavilo. Nevím, jak vás. Doufám, že jste dostali odpovědi na vaše otázky. Zároveň je mi jasné, že ne úplně všechno si tam zatím se dá, protože může toho být hodně. Může to být náročnější, je to naprosto v pořádku. Doporučuji si tenhle ten tech talk pustit minimálně ještě jednou, tak ať si to ukotvíte ty věci. Zároveň pokud vám něco vyvstane, tak perfekt, určitě využívejte Discord, ať si to společně odpovíme. Zároveň říkám, kdyby cokoliv, tak pojďme si vzájemně pomoct a jak ještě jednou zmíním, trpělivost protože ty věci si budou sedat. Jo? Takže pokud tam nejsou věci, které se zobrazují správně, skvělý, je to něco, co je potřeba odladit, ale jak říkám, je to výborný krok dopředu a mě to moc baví, jakým způsobem a jak rychle se naplňují ta roadmapa a ta vize právě tady tyhle ty technologie, tohleto je projektu a věřím tomu, že my jako komunita, jako stakeři, jako Betfair Network, tak to využijeme co nejvíc v náš prospěch a k prospěch každého jednoho člověka, který se rozhodne k nám přidat. Mějte se krásně a užívejte. Čau, čau.